Když jsem byl malý, no teda spíš jako menší, tak jsem si myslel jednu takovou zajímavou věc. Myslel jsem si, že v ušních laloučcích je takový malinký mozeček. Nevím, jestli to bylo na orientaci nebo na něco takového. Prostě, že tam byl malinký orgán, který se o něco staral. Takže všichni lidi, kdo měli náušnice, byli v mých očích, řekněme si to, blbci, no já jsem byl blbec, větší blbec, než jsem teď tam chtěl říct. A no, teďka jsem si na to nedávno vzpomněl a říkal jsem si, no, tohle je zrovna docela takový zvláštní exemplář toho, co se člověk mýlí. Ale je spousta věcí, o kterých se hodně lidí myslí, že je to pravda. Třeba z toho, že špenát je plný železa. To není bohatý na železo. Nevím, jestli si to lidi mysleli kvůli tomu, že byly na to nějaký výzkumy, které se mýlili, nebo prostě nějaká máma potřebovala přinutit dětem, aby jedli špenát kvůli tomu, že špenát je strašně populární mezi dětma. Ale ve výsledku se způsobilo to, že lidi si myslí, že špenát má v sobě železo. To není pravda. Další docela rozšířená teorie je to, že podle současné vědy čmeláci nedokážou létat. Tohle se bylo rozšířené někdy před 100 lety kvůli tomu, že nějaký vědec si to myslel. No ale je to blbost. To bylo špatný výpočty. Jako vždycky. Někdo si to nevypočítal dostatečně. Další zajímavá věc. Slunečnice nesledují celý den slunce a vždycky po něm takhle neotáčej. Postupně vždycky nekoukají se na slunce. Jsou vždycky otočený na východ. Když jsou ještě mladí a nemají květ, tak se na slunce koukají. Ale není to tak jako v takových těch animovaných filmech a takových těch věcech pro děti, kde se slunečnice vždycky kouká na slunce. Chutě. Vyjmenujte všechny chutě. No je sladká, slaná, hořká, kyselá, že jo. No a potom je ještě umami. Už podle toho názvu můžete říct, že tahle ta příchuť není zrovna známá u nás. Je to japonský název. Když to přeložíme do češtiny, tak to přeložíme jako chutný nebo delikátní. A problém je ten, že kdybych vám tu příchuť chtěl popsat, tak to nedokážu. A je to docela moderní příchuť. To, že existuje, bylo zjištěný v roce 2000, když se nalezl nějaký chuťový receptor na jazyku, který se o tu příchuť stará. Jo, ještě jedna věc. Víte, jak se vyučuje to, že jazyk je rozdělený na části, které rozpoznávají určitý chutě? Zapomeňte na to. To není pravda. Chutě jsou pro každého člověka jinde. Chuťový buňky prostě nemáte jenom na jazyku, ale máte je na víc různých místech. I na patře máte nějaký okolo jazyku, jasně, na jazyku jich je hromada, ale nejsou jenom tam a není to tak, že by člověk mohl udělat jednu mapu chuťovou pro všechny chutě. A stejně tak jako s chutěma, je to i se smyslama. Člověk má prostě víc než 5 smyslů. Je asi 9 až 20 smyslů, neví se přesně kolik, kvůli tomu, že ono smysl je takový docela, no, řekněme si to upřímně, jako smysl můžeme vzít třeba smysl balancu, smysl zrychlování, jak dokážeme rozpoznat, jak jsme orientovaní, dokážeme rozpoznat i se zavřenýma očima, kde máme různé části těla a všechno takového. A prostě dokážeme toho rozpoznat strašně moc. No a když to vezmeme takhle, tak můžeme vzít i hudební smysl a smysl pro humor a všechny tyhle ty další smysly. No jasně, tohle to už není tolik takový ten smysl přímo slova smyslu, pokud nám to nedošlo. To byla slovní hříčka.